Heaven's California. Ahoj, vítám vás u dalšího videa. A tohleto je další příspěvek do projektu Knihovníček. Na tenhle ten díl jsem se neskutečně těšila, protože tenhle ten díl mám trošku propracovanější a bude možná tak trošku delší. Doufám, že vás bude bavit a že mě snad za tu délku moc neukamenujete. Nicméně, pojďme na to. Dost dlouho jsem přemýšlela, jakým formátem, jakým stylem tohleto video pojmu, jak ho natočím a jak vlastně bude vypadat jeho finální podoba. A trvalo mi docela dost dlouho, než jsem na tohle přišla a než jsem tohleto video zpracovala. Přiznám se, opravdu mi to zabralo docela dost času, ale snad ta výsledek bude stát za to. To byste případně mohli ocenit nebo komentovat v komentářích. Když si zadáte do strička Google právě slovní spojení filmové adaptace, tak vám to vyplivne tuny a tuny výsledků. Opravdu hodně výsledků a kopu plnou mraků. Je tam několik žebříčků, několik hodnocení a hodně porovnávání. Hodně jsem přemýšlela tedy, jak to udělat. Zda to udělat způsobem nějakého žebříčku, nebo zda to udělat vlivem porovnání kniha versus film, nebo jak se k tomu postavit. Kolikrát mě vlastně napadla otázka, zda je lepší film nebo kniha. Podle mě, když to tak vezmu, tak ve většině případů a zhruba asi z 90% je to většinou opravdu kniha. Ta kniha jako taková tak vyjadřuje vám myšlenky postav, respektive film může taktéž, ale kniha je přece jenom v tomhletom ohledu lepší, je propracovanější a je v podstatě je daná, je rovnou přímá, takže nemusíte přemýšlet, jak u filmu, co tím chtěl asi režisér říct. Máte to prostě, když to tak řeknu, naservírované jako na podnose. A máte to tam napsané v pár větách a je to vlastně na vás, jak si to přeberete. Za to u filmu, tak tam ty myšlenky nejsou někdy dost jednoznačné, nebo respektive nejsou přesně dané, takže tam si to můžete kolikrát přebrat tak, jak se to, tak jak to pochopíte, jak se vám to hodí, nebo respektive jakoby, jak tu danou situaci berete. Zároveň vám kniha však nechává prostor pro to, abyste si vlastně mohli zapojit do čtení a do příběhu fantazii. Kdy si podle popisu, ať už místa, nebo popisu a charakteru osoby a postav, dokážete vlastně vytvořit samotný svět té knihy. Můžete si vlastně představit samotné postavy, můžete jim dát svoje vzezření, můžete si vlastně určit vy sami, jak ta postava bude vypadat podle daného popisu. Jasně, máte dané, že hlavní hrdina má, dejme tomu, hnědé nakrátko ostříhané vlasy a nosí brýle. Máte prostě nějaký základ, ale jaký odstín té hnědé, případně jaký tvar, jaký způsob toho ostříhání bude, tak to je opravdu čistě na vás. Případně jaký druh brýlí bude nosit, tak to už je vlastně přímo na vaší fantazii, jak si to představíte. Za to, když se koukáte na film, tak ten herec už jednou takhle vypadá a máte ho jasně daného. Nemůžete už si představit, že by měla ten rozcuch jinak, než má nyní, protože už je jasně daný. A jde to s vámi takhle celý film, což na jedné straně ano, je to sice dobré, protože můžete obdivovat samotné herce, jako například třeba Channing Tatum ve filmu Milý Johnny. Ale třeba, když to vezmu v porovnání, tak na druhou stranu druhá Sparksovka, Talisman, tak tam mi právě jako hlavní hrdina neseděl Zac Efron. Když vezmu v podtaz, že Logan měl být voják. Zac Efron, prostě já ho mám spojeného s High School Musical a mě prostě na Logana, na vojáka nesedí.
Takže tohle jsou občas takovéhle ty moje stavy, kdy si říkám, Ježíši Kriste, jak ten herec může hrát takovou postavu, která je v té knižce popisována úplně jinak a v tom filmu mi prostě na tom nepasuje. Takže tady v tomhle vidím dost hodně velké výhody té knižky, že si můžete vlastně ty hrdiny, případně vlastně i to okolí stanovit a vymyslet sami podle sebe, tak aby vám to vyhovovalo. Další nevýhoda filmu oproti knihám je to, že režiséři tu knihu zkrátí o poloviny. Ano, chápu, na jednu stranu, pokud by tam nacpali všechno, co je v těch knihách obsaženo, tak by film neměl 2 hodiny, ale třeba 10, ale občas jsou některé detaily, které mi prostě v těch filmech chybí. Tak si nevybavím konkrétní případ, ale třeba v průběhu toho videa si nějaký vybavím. A dost mě rozčiluje ve filmech, když tam jsou prostě nesrovnalosti. Respektive, když máte třeba nějaký historický podklad a najednou jim tam uvidíte čouhat mikrofon. To je dost velká chyba, protože ten rozhodně ve středověku nebyl a na tohle by se měli režiséři a tvůrci toho filmu dávat hodně velký pozor. Aspoň podle mého názoru. Já osobně to mám nastaveno tak, že prvotně si přečtu knížku a teprve potom se jdu podívat na filmovou adaptaci. Nikdy to nedělám opačně, protože pokud bych to udělala opačně, tak v podstatě by to dopadlo tak, že ten film by byl u mě totální propadák a už by si u mě ani neškrtl. Protože v podstatě pokud bych měla porovnávat prvně film a pak knížku, no tak je jasný, že knížka by vyhrála vždycky. Když si přečtu knížku, dělám si nějaké očekávání, ale v podstatě vím, o čem ten příběh je a i když tam třeba polovina z toho chybí nebo polovina detailů tam není, tak prostě vím, jak ten příběh pokračoval, jak byl nastavený a dokážu si porovnat nebo respektive dokážu si ujasnit, proč to ten daný člověk nebo respektive tvůrce filmu musel vyhodit. No a další moje věc, co velmi často dělám, tak je to, že mám dost tendenci porovnávat, jak se moje fantazie, moje pocity, prožitky a představa shodují s tou filmovou verzí a s tvůrci filmu. Většinou je to opravdu nastaveno úplně jinak. Jak to máte vy? Určitě mi dejte vědět dolů do komentářů. No a nyní přistoupíme k té hlavní části. Tohle bylo takové to obecné okecávání. A nyní mám tady takový můj seznam filmových respektive filmů, které ve mně něco zanechaly. Líbila se mi jak knižní verze, tak i filmová. Samozřejmě těch filmů podle knih jsem viděla nespočet, ať už to byly klasiky, na které jsem se koukala z důvodu maturity, nebo ať už to byly právě třeba Pelíšky a podobně. Ale nedávám sem všechny, protože to by bylo to video opravdu dost natáhlé a nemělo by takovou délku trvání, jakou má nyní, ale bylo by to mnohem delší. Dávám zde opravdu ten nejlepší výběr z těch nejlepších, které mohu tady posoudit. A které opravdu ve mně dost zanechaly. U některých knih se respektive u některých těchto dílů, není tam tolik, ale pár se jich najde, že se mi líbil dokonce i film víc než kniha. Takže jdeme na to. V téhle části videa mám pro vás seznam mých nejlepších filmových adaptací podle knih. Je jich zhruba celkem 11. Na to, že jsem přečetla kolem 650 knih, tak je to docela málo, ale tak je to opravdu ten výběr těch nejlepších. Takže jdeme na to. Jako první, tak mám tady film, respektive filmovou adaptaci ke knize, nebo respektive Romeo, Julie a tma. Tuhletu knižku napsal Jan Otč,
Černášek a o režii se postaral Jiří Weiss. Jsou vlastně dva filmy, jeden je černobílý, ten je z roku 1959, za chvíli uvidíte ukázku. No a druhý je televizní film, který je z roku 1997 a to je ten, který jsem viděla a o kterém vlastně budu mluvit. Nyní, když vezmeme oba dva po pořadě. Prvně tedy začneme tím černobílým filmem, který za chvíli bude v ukázce z roku 1959. Tenhle ten film má 94 minut oproti knížce, která má pro představu 138 stránek. V hlavních rolích můžeme nebo vidět Ivana Mistríka a Danu Smutnou. V dalších rolích můžeme vidět Blanku Bohdalovou, Karlu Hadimovou nebo Vladimíra Ráže. Vybrala jsem opravdu ty herce, které vlastně znám, které vím, ke které té postavě je přiřadit. Co se týká u tohoto filmu, tak příběh je zde hodně jedinečný, smutný, láskyplný, obětavý, ale bohužel i tragický. Jak už všichni víme, nemusím to předpokládám snad dlouho představovat, tak Romeo, Julie a Tma je vlastně o tom, kdy Pavel najde židovskou dívku, která nešla do transportu, no a taky ukryje u sebe doma, respektive za kryčovskou dílnou svého tatníka. Zde nám vlastně tenhle film dává nahlédnout, nebo respektive i ta knížka, do období druhé světové války, do toho, jak se cítili samotní Židé a vlastně tady je i náhled na to, jak hlavní hrdina dost riskuje. Kniha i film se mi velmi líbily, jak knižní zpracování, tak i to filmové a zanechaly ve mně plno dojmů. Opravdu si uvědomuji, že když to vezmeme tak na to, že je to minulost, tak je to vlastně minulost ještě relativně nedávna a měli bychom opravdu být vděční za to, co máme. Protože žít za druhé světové války, prožít si to, co si prožili hlavní hrdinové, bych rozhodně nechtěla. A byl to vlastně jeden z mála příběhů, u kterých jsem si opravdu poplakala. Co se týká tedy zpět, když se vrátíme k tomu filmu z roku 59, tak tenhle ten film v roce 1960 získal na Mezinárodním filmovém festivalu San Sebastián hlavní cenu, Zlatou mušli, a taktéž získal vlastně cenu za nejlepší režii. V San Francisco získal potom ocenění za nejlepší scénář. Následně bylo vlastně druhé zpracování, to je to, které jsem viděla, které jsem sledovala pozorně, které už je v barevném provedení. Je to vlastně televizní film z roku 1997 a ten má 75 minut. Tady se o režii postaral Karel Smiček. No a zde můžeme vidět v hlavních rolích Barboru Seidlovou a Tomáše Masopusta. V dalších rolích můžeme vidět Stanislava Zindulku, Václava Postráneckého, Jiřího Stracha nebo Adama Nováka mladšího a jiné. Haló? Slično? Proč se schováváte? Někdo sem šel. Tak pojďte, rychle. Kam? To je mámin sklad, tam nikdo nepřijde.
Sedněte si. My tu s Vojtou děláme fotky. Tak se nebojte. No, nebojte se. Ale víte přece, že byste se mnou neměl mluvit. No proč, prosím vás? Jste přece Ariec. Ariec. To si vymysleli oni. To by přece udělal každý. Vy ne? Já tu nemůžu zůstat. Proč? Dlouho nenapsali. Myslela jsem, no, bála jsem se, že už tam nejsou. Já nechci, aby mě někdo nacpal do vagonu, jako zvíře. No jo, ale kdyby vás teď chytli. Tak vidíte. Ještě byste chtěl, abych tu zůstala? Proč ne? Nějak si to udělá. Další, tak mám tady film filmovou adaptaci, nebo respektive knihu na plátně Janu Ayerovou. Tuhle tu knížku napsala spisovatelka Charlotte Brontëová. O režii, nebo respektive vybrala jsem si film z roku 1996, který jsem viděla, je to vlastně ve francouzské spolupráci, ve francouzské koprodukci. A tenhle ten film režíroval Franco Zeffirelli. Zde potom následně budete v ukázkách vidět trošku jinou verzi filmu, tu francouzskou, kterou jsem přímo měla možnost vidět, tak se mi nepodařilo sehnat, ale aspoň pro představu se můžete podívat, co vám přesně na mysli, třeba vám to připomene. Co se týká zhruba zhrnutí příběhu, tak vlastně můžeme v tomhle příběhu vidět osudy Jany Ayerové, která je vlastně sirotek, která prožívá dětství a posléze dospívání v sirotčinci. No a potom je na čase, aby vlastně z toho sirotčince odešla, no a začala žít nějakým způsobem svůj život. No a tak se vlastně najde místo jako vychovatelka u pana Rochestra, kde mu vychovává jeho dceru. Co se týká filmu, tak film má vlastně 112 minut a pro porovnání kniha má 454 stran. V hlavních rolích té francouzské verze, kterou jsem viděla z roku 96, můžeme vidět Annu Paquin, která hrála právě Janu Ayerovou, Jenna Wooda, William Harta, Charlotte Gainsbourg či Joan Plowright. Knihu jsem měla na svém maturitním seznamu a na to, že mi povinná četba přišla docela dost otravná a dost protivná, tak u tohoto příběhu je to jeden z mála příběhů, kde jsem viděla prvně film a potom jsem se vrhla na knížku. Ale mohu říct, že to bylo jedinečné zpracování. Právě hlavní hrdinka, respektive herečka Anna Paquin, která hrála Jane Ayerovou, tak na mě hodně zapůsobila a její verze, respektive její způsob hraní, jak stvárnila Janu Ayerovou, tak stál opravdu za to. A měla vyloženě parádní herecký výkon. To mohu jednoznačně pochválit. I'm glad you're come. In winter one can feel a little dreary and alone. Well, Mr. Rochester's visits are always unexpected. Who's Mr. Rochester? Why, the owner of Thornfield. Are you injured, sir? Come, Miss Eyre. Speak to me. What's your tale of woe? I was brought up by my aunt.
I then attended school where I received as good an education as I could hope for. What manner of man is he? Oh, he's a good master. Do you think me handsome? Beauty is of little consequence. You're blushing, Miss Eyre. Miss Ingram's coming. She's a great favourite of his. Do you trust me? You're not to be trusted at all. You're so little acquainted with men. I'm asking what Jane Eyre would do to secure my happiness. I would do anything for you, sir. You transfix me quite. Who's there? Sir, wake up! You've saved my life. There is no debt. Who did that violence? You were in no danger. Why do you protect them? Fate dealt me a blow. For years, I've sought to escape it. Come with me. God help me. You are deceitful, sir. All is changed. I pledge you my honor, my love, until death do us part. Do you think that because I am poor, plain and little, that I am soulless and heartless? Jane! Jane! Tak mám tady trošku takovou dětskou knížku. Ano, je to dětská knížka, kdy já jsem ji četla v podstatě ve své pubertě. Tak to je tak trošku, když soused vtře pepeřiny a dělá mi to stín. Ale je to mimo mísu. Takže pokračujeme dál. A tou dětskou knížkou je tedy Karlík a továrna na čokoládu. Tuhle tu knížku napsal spisovatel Roald Dahl a o režii se postaral Tim Burton. Je to vlastně film z roku 2005. Délka filmu je 106 minut, pro porovnání kniha má 146 stránek a je doplněna ilustracemi, takže samotného textu je tam ještě o něco méně. V hlavních rolích můžeme vlastně vidět Karlíka, kterého hrál Freddy Highmore a majitel té čokoládové Willyho Wonky hrál nezapomenutelný herec Johnny Depp. Toho nemusím ani zmiňovat, to už snad všichni víte. Předpokládám respektive, že jste většina Karlíka a továrnu na čokoládu viděli. Mezi dalšími vedlejšími rolemi můžeme vidět Helen Bonham Carter, která hrála právě maminku Karlíkovi, Jamese Foxa, který hrál jednoho z tatníků, Davida Kellyho, to byl tuším zrovna dědeček Karlíka, Deep Roy, což je právě Umpa Lump, Missy Pyle nebo Amanda Sophia Robb, ta tuším hrála právě Borůvku? Tuším, že je to vlastně Borůvka, zrovna ta, co živíka, ale tu žvíkačku, která se potom nafoukla. A co se týká vlastně tahleté knihy a tohoto filmu, tak tohle mě totálně odrevnalo. Ve finále tady nevím, co bylo dřív, respektive určitě byla dřív knížka, ale já jsem četla knižní vydání pozdější, které bylo vlastně tuším, že vydáno až po filmu. Takže už bylo doplněno i ilustracemi a vám se mi to líbilo. S tím, že postava Willyho Wonky byla právě napsaná speciálně pro film, aby měl respektive Wilbura Wonky, otce Willyho Wonky, byla napsána speciálně pro film, aby měl Willy Wonka trochu nějakou rodinnou historii. Ta v knižce vůbec nebyla. S tím, že docela mě překvapilo, že Johnny Depp, který stvárnil právě Willyho Wonky, tak byl jako dítě alergický na čokoládu. A texty 4 z 5 hudebních vložek ve filmě byly právě napsané samotným spisovatelem, samotným Dálem. Pro natáčení filmu bylo potřeba vycvičit 40 živých veverek, když si vezmete tu scénu právě s veverkami, no a zabralo to 19 týdnů. Během celého filmu
najdete několik scén, kde můžete vlastně v odrazu něčích brýlích vidět právě členy štábu, no a nejvíce to vidět právě v televizní místnosti. Zde to byl vlastně taktéž jeden z filmů, kde jsem právě viděla dříve film a teprve potom jsem se scháněla knížku. Nicméně mohu říct, že kvalitativně to bylo naprosto stejné, porovnatelné. A líbily se mi obě dvě verze, jak v knižní, tak i filmová. Možná ta filmová ještě o něco více, protože mě opravdu překvapila ta výtvarná, nebo respektive jakoby to zpracování té čokoládovny a těch různých místností, takže přece jenom možná u tohoto filmu se mi líbil film maličko více než kniha. A co nejvíc na filmu obdivuju, je herecký výkon Johnnyho Deppa. Have you ever seen a single person going into that factory? There must be people working there. The only thing that comes out of that place is the candy. I'd give anything in the world just to go in that amazing factory. Dear people of the world, I, Willy Wonka, have decided to allow 5 children to visit my factory. 5 golden tickets have been hidden underneath the wrapping paper of 5 ordinary Wonka bars. Wouldn't it be something, Charlie, to open a bar of candy and find a golden ticket? But I only get 1 bar a year. Nothing is impossible. You found Wonka's last golden ticket! From director Tim Burton. We enter. Who are you? He's Willy Wonka. I'm Tyler Beauregard. I don't care. I don't ask for snoop. I lost the chocolate. I can see that. I'm Veruca Salt. Daddy, I want another pony. You're my TV. Die! Okay. And you. Well, you're just lucky to be here, aren't you? Welcome to the factory. Warner Brothers invite you to enter a whole new world. Unlike anything you've ever imagined. It's beautiful. Where dreams are your reality. Look over there. They're in Olympus. Back off, you little freaks. I do say that all seemed rather rehearsed. You're really weird. And Willy Wonka. Let's boogie. Is your guide. Ew. This summer, 5 lucky kids will follow in his footsteps. I want a squirrel! Don't touch that squirrel's nuts! Why is everything here completely pointless? But only one... Candy doesn't have to have a point. That's why it's candy. ...will find his heart. Hold on. Johnny Depp. Charlie and the Chocolate Factory. Wow! Drazí návštěvníci, je mi potěšením přivítat vás ve své skromné továrně. A kdože vlastně jsem? Nože? Jemu moc tu chceme zdát. Je skromný, chytrý, pohlední, jen s náma holto skrývá. Na šlechetný je náramně, jemu úkrémy jubívá. Tak to bývá, to se ví, to se ví, to se ví. Thank you.
Cool.